Piráti ve čtvrtém kole skupiny o umístění v Tip Sport Extralize podlehli pardubickému Dynamu 1-4. O krátké zhodnocení zápasu poprosím nejprve hostujícího trenéra Ladislava Lubinu. Tak já budu opravdu krátký. Já jsem strašně rád, že se nám podařilo odčinit to nedělní utkání a že jsme celkem slušně zahráli a že jsme vyhráli. Děkuji a nyní domácí trenér Vladimír Růžička. No, my jsme se k tomu utkání přistoupili, jako když se nic neděje, Pardubice byli rychlejší, hráli poměrně dobře, přehrávali nás, dali nám dva góly a to ještě, kdyby nás chytal brankář, tak jsme tady dostali 10 gólů dneska. Myslím si, že zasluženě vyhráli.